Dostaneš za sebe. Dostaneš přesně, pojď sem, pojď blíž. Dostal přesupu a šel blíž. Neujížděj mrtvoli, co živuju. Ale můžu. Je skvělý spot, hej, normálně. Kdo ti dovolil ožít? Aha, ty to potřebuješ. On umřel, ty jo. Upadl na zem, ty vole, A teďka už můžu. Chlapci, prosím, otevřete mi, já chci pryč od tohoto obsa, on je divnej. Teďka mluvíš na mě. Ale tam je čoklík, nádhera. Jo, Kámo, mohl jsi mě prozradit. živýho zombíka, co to potřeba líbnout. Nemalo by to být naopak, haha. Nadržaný dogo. To se ani nemysle. A víš, co tady je člověk? Pojď sem. Kamera. Asi už ho to... Gardou čuráci. Gardi v písičku. Já chci ale Demara mám ten. Tak nebudu mít Demara. Co? Doufám, že jste rád, že jste tady součástí této odbojové skupiny s názvem SCP Subjekty. Jak jste se nevychoval? To není pěkný. Takhle zlobit nevlastní otce. Počkat, z toho? Ale klid. No vezišti. Teda vlastního samozřejmě. Hej. Sníž z toho sklo od nejmatec. Každý někdy. Sisko, pojď sem, Sisko. Nebo? Hele. A někdo tady je. Tam před náma. Potřebuješ se léčit. Tak pojď sem, takhle mi zabije děcka, to fakt ne, tak to ne. Buď tady výtah. Ty za to můžeš, já ti, já vím, že ty. Ale čau. Nazdar, Karle. Víš co? Já jsem měl 5 a... Co se s ním stalo? On spadl někam do backrooms. Pane? Co? Je Juggernaut? Míro, co to máš za to? Za kód já to nahlásit Mírovi? Má rozbitý. Co se stalo? No on se oživil jak se jmenuje? Karel se oživil a já jsem ho oživil a on se z něj stal Juggernaut. Ale no tak, to teda není vůbec pěkný, Demare. Máte tam MT, Ne, ale máme tady také Dčko. Teda člověka, co by nám mohl pomoct. Já vám můžem pomoct, ale zajebte to MT-ko najprv. Ne, ale jako mrtvej, když by si byl. Víš, děláme takový deal, ty chcípneš a já tě oživím. Ne. To není zrovna moc férový deal toto. Já budu zobákem mlátit do tohletoho, dokud se to nerozbije a neotevře mi to. Keď myslíš? Hej, zombíku, pojď sem, děláme takový trik, jo. On neví, že... Hej, odejdi a já řeknu, že jsem odešel. Ale tak já jdu pryč, ahoj. To bylo pekne veľký skill issue, keď máš proximity chat, ty retarde. Asi to nezabralo. No nezabralo, lebo máš zapnutý tento, ty kokote. Zombíku, pojď sem. Mám lepší nápad, jak tě využít, pojď sem. Já nějak ho nevyužiju. Přestaň si hrát s elektronikou, jo? Ty děcka jsou úplně závislí. Pojď sem. Hevině, do piči, máš tu doktora, pojď zajebať. Vezmeš svoji hlavu a začneš s ním mátit do těch dveří, jo? To pomůže určitě. Jako peranidlo, jo, dobrý. To pomůže určitě. To je příjemnější. Už chci Pojď. Tam máte MTFka, choďte po nich do piči. Pomůžu. Pojď, jdeme. S Bohem. Tam máte MTFka, si jich rozjebat. Jdem já na to.
Au, bolelo. SCP subjects 0. Jau, počkej, Běž ho kousnout, běž. Chci udělat něco chytrýho, Kámo, běž. proč zase udíka? Nebo zastřelit. Já... Ne, trapné. Ale tak fungovalo to. Hlavu si to vyrazil. Nechytil si nikoho. Class D. Ale ty zmetku jeden. Jseš trapnej. Pojďem pryč, ať co je hyperaktivní. Tohle nebudou čekat. Já teď na ně vyskočím. Překvapko. Tak ne no. Počkej, zase skonce dveře, oni mě neuvidí. Jsou úplně blbý, já neví o tom, že můžu vidět skrz sklo. Takže? Co chceš? Hej Bagře, já tě chci s tebou promluvit, sakra. No, tak mluv. Na prdele. Ty se nedá vůbec nikým bavit do píči. No mluv, ty blbé. No tak ale nemluvíš ty tak sakra. Hej, víš, viděl jsi to, jak jsem se nespavnul jako ten podělený slabý zombie. No, já vím. Já to Tak nahlásím jsem se byl Mírovi. jako Juggernaut i hned, takže v podstatě já jsem v pohodě. Já vím. Hej, nezapomeň to samý jako předtím, jo, pojď, jdem do toho, pojď, Co jde? pojď, Co jde? pojď, nepřestávej, Co? pojď, Co pojď? pojď, vyrážíme to hlavou, tohle tu bránu, předtím to vyšlo, Jo, aha, takhle. Pojď. Čím víc věcí mám na sobě, tím víc jsem pomalej, že ano? Ne. Protože já x nábojema, že ano? ne, jak tě tohle to napadlo, Že? Já takhle jsem chytrý jsem Míra já není, on jenom neumí můžu běhat, říkat takže takovýhle běhat. chytrý věci. Pojď, jdeme. Jsem pomalej jako kokos. Skončíme to. Jednou provždy. Pane jogurte, nemám vás rád. Jste ošklivý jogurt. A nejste vůbec dobrý jogurt. Nechutnáte vy, pane jogurt. GG. Velký GG. Škoda, já myslím, že mám málo do píči. Lol, byl souživen.